Ten zákon umožňoval i další věci, jako třeba odnímání dětí z romských rodin a jejich zařazování do ústavu, vlastně do dětských domovů, když bychom to dneska tak řekli. Ano lety, ano hodoní, ťa nás prímo te kýdele dženem, ťa ne nás kaj teďal. Házem praktikánská knižka. Ten zákon umožnil diskriminovat, vlastně postupovat podle tohoto zákona i v případě usedlých Rom. Ani nebyl dobře napsaný cikáni, zde nebyly jasně vymezeni, o koho přesně vlastně se jedná. Takzvaní potulní cikáni měli vstup zakázán. Vztahu k Romům diskriminační, že tam prostě určité ty rasistické stopy byly. Za první republiky o Gadepeská šarna, že prezidento sino Lačo Lidumil cigánské legitimace vymysleli za Masaryka. Pokračování toho přístupu z první republiky, tedy přístupu dle zákona o potulných cikánech. Nebylo tomu tak. Za druhé Československé republiky už vznikala u nás veliká hysterie proti cikánská, veliká averze a volalo se potom, aby došlo ke zpřísnění toho zákona o potulných cikánech, že už nestačí jen cikánské legitimace, nestačí vymezování území, kam cikáni nemohou vstupovat, a volalo se prostě po té větší represi. Od toho roku 39-40-41 se i v protektorátu proti cikánům postupovalo tak ještě skrytě v rámci boje proti asociálům. Oda heo komunistikernas, palkale legitimace a tady ty spisy palo Roma, kde nás byl Romen. Takže se navěz o Hitler, tak udá ani o Hitler na krdě skadal, ale kde na kurkore o Čechy. O Čechy len týde a nekale tabory, a nekale sběrné tabory. Kdy kelach, keď si kole Roma vle Katara vle, Spiskanova vle, Prešov, kada, a má sa peske, pašako meno Žiga, Horva, peske kerna složky. První Československé republice byl v roce 1927 vydaný zákon o potulných cikánech. Hlavním cílem toho zákona totiž bylo dostat kočování Romů pod úřední a četnickou kontrolu, protože pohyblivý způsob života vlastně nejen Romů, ale především jich, byl zhledaný jako zdroj nekontrolovatelné kriminality. Mene projevila se jaká karaman medikion a dokonce je gadži, sociální pracovnice, který má dělazanou dochodkost, tam mám je peněz a manca. Ona byla kaj, kavka, kaj se bare krabici, las, garude a penalty, tady na tom jsem dělala 30 roků. A teprve od léta 42 dochází k tomu otevřeně rasistickému proticikánskému přístupu. Otevírají se cikánské tábory v Letech u Písku a v Hodonině u Konštátu. Ty se stávají cikánskými rodinnými tábory. Na neomezenou dobu jsou zde vězněny celé romské rodiny a ta místa se stávají vlastně místem čekání na další postup řešení cikánské otázky. A tím se stala Osvětim samozřejmě, čili přesun i většiny těch Romů z protektorátu do Osvětimi. Na 43. na soupis cikánů. A ten soupis navazoval hepreka cikánské legitimace. Četnické, české, četnictvo, len hlídne nás marná skernas. Na Němci. Ten na šáha 4, bude sa 12 kilometrů pěšky. Odat raní men a men štát čávě, já zledáte, zedej mamuľa, je kapeňa, mukle prodrom, no a my navlám, ogáďo lánďa proverdem. To sabore romady naša, mare daj muli, bo lao Němci znasilní nenadpalo porodus. Ve Simtoni Lagrin, šavkatean do Čechov, muridaj murdáca cintura, muridaj sa sám do Lagro, Ravensbrück, Murodaca Sando Auschwitz, Buchenwald, Main, Butlagri, Mure Star,
Duj penja, duj prala, murdar dekote u fašisti, ando Auschwitzu.